Abeceda. Akademici a ansámble. Anuluju anonymní anonce autorů, atakuju audinou anály amorům a auditorům a agresorům, aurorou avizuju absolutní anšlus. Bablažím bouřlivě, bujný bambus, baštím broskvičku, bio bonus, bonmoty bodám, bodře břitce, bobou bolce, bobou blbce, bububu, bum, brainstorming budce. Če? Či C? Čuju cipárnu, čudně čekuju krkovou cukrárnu, čuňácké čupky, cucaj coury, drze dojebávaj děr doktory, děj dělej, druhohory, dinosaury, domrdály. Dobře, dobře, dosti debilit. Enem enormní energie exhalovat, ještě eventuálně enom existovat. Evaulace, evoluce, estetika, extravagance. Furt fatální fakt fakace. Form fyzická festfelace. Filtrace, frustrace, facha. Hydratace. Hovna hovním, hlady hladím, hory hořím, husy hnusím, holky hravé, hrajou hávem, hous hloubavé, hous hrabavé, hlavou hafej, uf. Chutná chudě, chabě, chmurně, chaos, chá chyba, chytrácká chlouba. I idioty, idiomy, ironii inklinuji. Informace individuji, imaginuji. Idyla, ikony, idola, imaginární. Jako jo, já jednou jmenoval jistou jebavou Julii. Julie. Kulkami kropím kopie, kokotem kropím kurvikej, koukej, kral kosmický koukejn, kom kolej. Krávoviny kapku. Lidičky. Litr lulání latrínou libuje. Lidový lajk líže, líbá, lobuje. Lajkuju lajky, lakuju laky. Rozumíme? Medard maruje medem myšlenku milování. Milování, možná mrdání, množení, množení, mocnění, mocnění, matek, majetnění, možná není nikdy nic, nějaký nový ničí nic, nádherný, nestandardní, neskutečný nic, normální, no, operativně odbočím onde ombre, odmítám odejít obézním obrem, ostatně oddálit odchod obecně. Potom pět písně prodlouženě princezně. Páni P, pálí plná prdel, promluv, pompezní projev plný. Počka. Pozastav. Pomluv? Prosím tě, pozastav. Pomluvy, prcat. Proč potřeba pány, paní pochcat? Podobně povídá prostý prase. Kvík, kvílí kvido kvalitně. Raději rozseknu rozmluvu rapidně. Raťafákem rozjedu rektraritně. Repu reprezentáce? Radši recyklace. Rázná realizace? Rakve. Skákej. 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 Stop. Soumrakem soukám solidní salám, však šešule mi solárně sálám. Šavlí jsem, šuknu starou, sytý jsem, škrtím šálou. Smysl? Sorry. Tady, tudy, trajdám taky, to tu takhle trápí tlaky. Tady, tahle, tupá trubka, těká, toká, taká, tyka. Tahle trouba, tolik tenká, teče. Takže tak. Umím umřít umělecky. Umím uvařit uzbecky. Užitečný. Umím udit úhoře. Umím umřít, uhořet. Užitečný. U učení, úča utrousila, utrum. Ve vašem velkoměstě vládne vákuum. Však vidíte, vítáte? Volíte? Okrádáte vládu? Vy vopšoustové. Vykám vám, vypity, odpuste. Valdemar, Wolfram, wow, WTF, Xavier, Xenon, Ksicht, Xindl, Iveta, Iperit, YouTuber, YOLO, závěrem zaspívám známou zprávu. Začal zajímavě, zakončil zoufale, zatím zdravím Zenit. A možná jste si všimli, že jsem vynechal písmeno G.
No to, protože jsem ten bod nikdy nenašel.